Vítejte u, aby bylo jasno. Víte, že možný předseda ústavního soudu Josef Baxa byl pravomocně odsouzen za ublížení na zdraví a že má rád právní čáry máry? Víte, že největší nebezpečí pro mír jsou Spojené státy a Čína, alespoň podle Henryho Kissingera? A víte, že předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová chce zkrátit dobu pobírání rodičovského příspěvku? Pojďme na to. Víte, že možný předseda ústavního soudu Josef Baxa byl pravomocně odsouzen za ublížení na zdraví? Víte, že soudce z dob stalinismu nazývá Baxa krvavými psy, ale kvůli kariéře mu nevadilo s nimi spolupracovat? Víte, že kvůli postavení klidně udělá právní čáry máry? Víte, že věděl, co se děje na plzeňských právech, ale nezasáhl? A víte, že ho dlouhodobě do čela ústavního soudu tlačí Pavel Rychetský i prezident Petr Pavel? Pojďme na to. Tento týden bude ústavně právní výbor Senátu projednávat žádost prezidenta republiky o vyslovení souhlasu Senátu parlamentu České republiky s jmenováním soudce ústavního soudu Josefa Baxy. Předseda tohoto výboru, senátor Goláň, se v této souvislosti proti prezidentu Pavlovi tvrdě vymezil. Vadí mu, že prezident své návrhy se Senátem předem nekonzultoval. Pokud senátoři soudce Baxu zvolí, upevní se dlouholetý mocenský pakt a vyplní se plán Pavla Rychetského na obsazení klíčových míst v ústavní justici. Předseda ústavního soudu Pavel Rychetský si jako svého nástupce dlouhodobě totiž přeje právě Josefa Baxu. Od roku 2015 o tom veřejně hovoří v médiích. Dokonce plánoval, že kvůli tomu odstoupí v půlce svého druhého mandátu v roce 2018. Pavel Rychetský ale posléze své rozhodnutí přehodnotil. V tisku sám sebe označil za přírodní zázrak s tím, že je schopen fyzicky i mentálně svou funkci nadále zastávat. Nakolik k jeho rozhodnutí přispěl fakt, že Josef Baxa neměl naději na to, aby ho prezident Zeman skutečně jmenoval soudcem ústavního soudu, se můžeme jen dohadovat. Neměli bychom zapomínat, že Pavel Rychetský zásadně přispěl ke změně volebního systému před minulými volbami do poslanecké sněmovny a neváhal v prezidentské volbě takzvaně nezávisle podporovat Petra Pavla. A dnes? Situace je pro plán Baxy a Rychetského daleko příznivější. Současný prezident Petr Pavel už v kampani hovořil o tom, že by rád viděl Josefa Baxu v roli předsedy ústavního soudu. Navrhli byste jako člena ústavního soudu a eventuálně potom jeho předsedu pana Josefa Baxu, pane Pavle? Ano. Jediní, kdo mohou zastavit plány dlouhodobého paktu Rychetský-Baxa, jsou v těchto dnech senátoři. Nevíme, zda to udělají, protože těm soudce Baxa vysloveně podlézá. Senát je podle něj instituce plná noblesních veteránů. Připomínám, že funkční období ústavního soudce je desetileté, jeho měsíční příjem včetně náhrad je minimálně 270 tisíc korun a od státu má k dispozici i auto a byt. Kandidát na možného ústavního soudce Baxa v těchto dnech vydal knihu rozhovorů s názvem Hledání rovnováhy aneb život soudce. Vyřizuje si v ní účty s některými svými spolužáky z fakulty nebo se známými jmény z právnické obce, například s bývalým ministrem spravedlnosti z ODS, později předsedou TOP 09 Jiřím Pospíšilem. A zároveň nadbíhá politickému mainstreamu. Obzvlášť mu totiž leží v žaludku prezidenti. Ex-prezident Václav Klaus se provinil, víte čím? Byl jako hlava státu nespokojený s tím, že soudci jsou příliš mladí. A Miloš Zeman? Z knihy jsme se dále dozvěděli, že kandidát na ústavního soudce Baxa doporučoval jako člen etické komise Českého rozhlasu, aby prezidenta Zemana nezval veřejnoprávní rozhlas pro jeho vulgární mluvu do živého vysílání. No a opoziční smlouva, tak ta byla podle soudce mocenský pakt. O tom evidentně Josef Baxa dlouhodobě podporovaný Pavlem Rychetským něco ví. V knize Josef Baxa prozrazuje, jak byl jako mladistvý odsouzen ke 3 měsícům vězení za trestný čin ublížení na zdraví podmíněně ve zkušební době v délce 1 roku. Zavinil dopravní nehodu, při které těžce zranil svého bratra i sebe.
Vzpomíná i na to, jak například za socialismu ex-ministr školství ve Fialově vládě Balaš, dnes poslanec za STAN, šel kvůli výcviku pilotů Kadáfího na vojnu do Libye. Josef Baxa do Libye nešel. Z prostého důvodu. Byl zamilovaný a slečna studovala v Praze. A tak mu jeho tatínek, voják z povolání, zařídil protekci. Mohl narukovat do nedalekého Benešova. S exministrem Balašem, který později studoval v Moskvě, pojí možného budoucího ústavního soudce Baxu velmi těsné vzpomínky. Dokonce bydlel rok v bytě Balašových rodičů. Bylo to za socialismu, kdy Balašův otčím odjel s jeho matkou jako zpravodaj ČTK do Spojených států. Rovnováhu Josef Balaš nehledal jenom mezi vojnou a láskou. Hledal je také mezi členstvím v KSČ a kariérou. Jako soudce čekatel na soudu v Plzni se v 80. letech dostal k čerbě rehabilitačních spisů z roku 1968 a ke spisům státního soudu z konce 40. a 50. let. Tam byly popsány stalinistické sabotáže, velezrady a tresty smrti. Dále cituji z knihy Josefa Baxy. Šílené zjištění, protože garnitura soudců a prokurátorů z dob stalinismu byla tehdy stále aktivní. A nikdo je nebral jako krvavé psy. Naopak, měli pověst zkušených autorit. Konec citátu. Ovšem, když měl možnost se jako nováček rok před sametovou revolucí na krajském soudu jednoho z těchto krvavých psů zeptat, proč odsoudil v 50. letech skupinu Židů za to, že dostávali dárky od svých příbuzných z Izraele, nezeptal se. Nebyla to prý vhodná situace, protože tento krvavý pes ho přijímal jako nováčka, který právě povýšil z okresního na krajského soudce. Na krajském soudu se Josefu Baxovi líbilo. Jak píše, bylo tam méně práce. Jeho kolegové ráno četli Rudé právo, v Sovětském svazu probíhala perestrojka a světová politika vypadala nadějněji. Přesto přijal rok před revolucí nabídku stát se kandidátem KSČ. A víte proč? Protože si neuměl představit, že by změna jednou mohla přijít jinak než se zhora. Ovšem, jak přišla revoluce, a to bylo 17. listopadu 1989, hned 20. listopadu Josef Baxa průkazku KSČ vrátil. Rovnováhu hledal soudce Baxa ve svém životě častokrát. Ovšem varovné je, že ji hledal nejenom mezi životem pracovním a osobním, ale hledal ji také mezi mocí výkonnou a soudní. A tam se dostal do situace, která by se mohla nazvat jako střet zájmu. Aby k tomu formálně nedošlo, ale fakticky se mohlo propojení konat, udělal v roce 1998 spolu s tehdejším ministrem spravedlnosti, jak sám říká, právní čáry-máry. Víte, jak to vypadalo? Zůstal soudcem krajského soudu, čímž byl součástí moci soudní, ale zároveň vystupoval jako náměstek ministra spravedlnosti, čímž se stal součástí moci výkonné. A víte, v čem tyto právní čáry-máry spočívaly? Jak píše možný příští předseda ústavního soudu? Protože jsem chtěl zůstat soudcem a mít možnost se kdykoliv vrátit, tak jsem formálně byl soudce přidělený na stáž k ministerstvu spravedlnosti. Náměstkem jsem nebyl jmenován, pouze pověřen náměstkovskou činností. Tak co myslíte, jaké právní čáry-máry nám přichystá na ústavním soudu kandidát Josef Baxa, pokud ho tam senátoři vyšlou? Josef Baxa se narodil na vesnici, ale z venkova odešel. Vadilo mu, že si tam lidé vidí do talíře. A jak vyplývá z kontextu, nelíbilo se mu, že lidé připomínali, že se na vysokých školách studuje za dělnické peníze. Ovšem, to byla pravda. Stejně jako dnes se na veřejných vysokých školách studuje za peníze daňových poplatníků. Josef Baxa je také jedním ze zakladatelů nechvalně proslulé plzeňské právnické fakulty. A jak sám říká, viděl, že se na fakultě děje něco divného. Ovšem, jako soudce nejvyššího správního soudu si říkal, víte co? Hochu, trap se tím, co můžeš ovlivnit. Neboli, nic neřešil a dál na fakultě přednášel. Soudce Baxa přiznává, že mu nadřízení na plzeňských právech říkali, zajeďte v sobotu do Liberce, vyzkoušejte je a dejte jim zápočet, co vám to udělá. Neboli, soudce Baxa ovšem, co se na fakultě děje, věděl, ale jak alibisticky píše ve své knize, osobně jsem se na tom nepodílel.
jen tedy přihlížel tomu, jak družiny úředníků, celníků, policistů nebo příslušníků BIS postupně procházejí všemi ročníky právnické fakulty a dostávají diplom. Podle soudce Baxy dostávají onen papír. Prostě takové hledání rovnováhy mezi slibem soudce, že se bude řídit zákony, a mezi hladkou kariérou a penězi. To potom k rovnováze zavřené oči patří. Bez nich by se totiž rovnováha mohla citelně vychýlit. Obdobně hledal soudce Baxa rovnováhu, alespoň podle knihy, při studiu své dcery. Samozřejmě na plzeňských právech. Tam jeho dcera udělala přijímací zkoušky. Ovšem víte kdy? Ku podivu poté, co se nedostala do Brna na pedagogiku. A také měla v té době v Plzni svou lásku. Ovšem průběh studia Baxovy dcery je zajímavý. Podle novinářů měla u přijímaček 0 bodů, ale přijímací protokoly byly zlikvidovány. Po vypuknutí skandálu na plzeňských právech bylo Baxově dceři oznámeno, že nesplnila podmínky studia a že končí. Baxa tehdy osobně intervenoval u děkana fakulty. Ovšem, jak píše, nikoliv za svou dceru, ale za desítky studentů, které prý nelze najednou zpětně postihnout. A teď došlo k dalšímu evidentnímu čáry-máry. Tehdejší děkan chtěl vyhovět všem, kteří podají proti vyloučení odvolání. Ale pozor, neřekl to všem veřejně, jenom Baxovi mezi čtyřma očima. A Josef Baxa ve svém přiznání, která mu došla v telefonu baterka při dlouhém rozhovoru s děkanem, hledá rovnováhu v skutku velmi těžce. V jednom odstavci píše, že kdyby šlo jen o dceru, dokázal by být nemilosrdný. Ovšem o dva řádky později dodává, že to byla jeho achillova pata. A jestli pak víte, co dnes dělá Baxova dcera Barbora Brožová? Vystudovala za sporných okolností právnickou fakultu. Pozor, za veřejné peníze, tedy za peníze daňových poplatníků. Ale, jak píše pan soudce, dnes se dcera jako právník neživí. Víc jí těší práce u manželky pana Baxy v ordinaci praktické lékařky. Co tam ovšem vystudovaná právnička Barbora dělá, nevíme. Soudce Baxa sdělil, že se ve svých 37 letech našla v poslání zdravotní sestry v pomáhající profesi. A pozor, dokonce si chce doplnit odborné vzdělání. Co myslíte, co může dělat v ordinaci praktického lékaře žena s magisterským právnickým titulem bez vzdělání zdravotní sestry? Na to hledání rovnováhy Josefa Baxy neodpovídá. Už jsme vám řekli, že soudce Baxa z venkova odešel. Český venkov je podle něj totiž polochcíplý. A jak se pod vedením soudce Baxy na nejvyšším správním soudě rozhlíželi po světě? Víte kdy? Když vybírali nové taláry. A tak třeba tehdejší český zástupce v Evropském soudu pro lidská práva jim přivezl svůj talár, cituji, abychom si ho vyzkoušeli na omak. Nakonec se Baxa s kolegy rozhodli, cituji, pro decentní styl norských soudců a vybrali si podobnou barvu, jakou mají stejnokroje Air France. Z oděvního podniku Prostějov jim dokonce poslali manekýna a hned tři krejčí. Soudce Baxa byl ovšem demokrat. Nikdy prý ani neuvažovali o tom, že by on jako předseda měl mít jiný, lepší talár, nějaký ten královský hermelín. Informace, které jsme právě přinesli, jsou veřejně dostupné a senátoři se nemohou vymlouvat, že je nevěděli. Tak co myslíte? Splní přání Pavla Rychetského a prezidenta republiky Petra Pavla a pošlou Josefa Baxu na ústavní soud? Nebo se začnou ptát na jeho právní čáry máry, na plzeňská práva a na spolupráci s krvavými soudními psy z dob stalinistických čistek. A perlička na závěr. Kniha rozhovorů soudce Baxy s názvem Hledání rovnováhy a neb život soudce má být pokřtěna 7. června. A protože venkov je podle soudce Baxy polochcíplý, bude se křtít víte kde? No přece v Brně. Víte, že největší nebezpečí pro mír jsou Spojené státy a Čína? Víte, že Ukrajina bude nejlépe vyzbrojenou zemí, která má ale nejméně strategicky zkušené vedení v Evropě? To neříkáme my, ale stoletý Henry Kissinger. A víte, že premiér Fiala má ve srovnání s evropskými státníky nejnižší podporu občanů? Ukážeme vám to. Minulý týden proběhlo setkání představitelů tzv. G7, tedy Spojených států, Velké Británie, Francie, Německa, Itálie, Kanady a Japonska, které summit hostilo.
Poslechněte si, jak o setkání informovala veřejnoprávní Česká televize. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se připojil k jednání 7 hospodářsky nejvyspělejších zemí světa G7. V japonské Hirošimě, kam ho dopravil francouzský letoun, se sešel i s indickým premiérem Narendrou Modím. Návštěva města, na které na konci druhé světové války dopadla jaderná bomba, je symbolická, protože i dnešní Rusko hrozí jadernými zbraněmi. Takže dozvěděli jsme se, že Rusko vyhrožuje jadernými zbraněmi. Ale nedozvěděli jsme se, že jaderná bomba, která na Hirošimu dopadla, nebyla ani ruská, ani sovětská, ale byla americká. Dozvěděli jsme se také, že G7 je skupina hospodářsky nejvyspělejších států světa. Nedozvěděli jsme se ale, že před Kanadou, Itálií, Francií a Británií, která je členem G7, je co do hospodářské vyspělosti také Čína nebo Indie. Letošní jednání G7 a reakce Číny dávají nahlédnout do toho, jak odlišně si velmoci představují pohled na svět, jeho budoucnost a rozložení sil. Státníci vydali obsáhlé komuniké, ve kterém mimo jiné říkají, že je v globálním zájmu, aby Čína hrála podle mezinárodních pravidel. Vyzývají Čínu k tlaku na Rusko, aby zastavilo svou vojenskou agresi. No a Čína? Ta se proti závěrům G7 ohradila. Zajímavé je, že komuniké podepsali lídři G7, která je dodnes pouze neformální skupinou. Nebyla založena žádnou mezivládní smlouvou, nemá žádnou organizační strukturu, sídlo nebo aparát. Nemá právní subjektivitu. Takže představitelé 7 států nemají mandát odvozený od právních dokumentů. A nemají ho ani, jak se zdá, od občanů zemí, které zastupují. Francouzskému prezidentu Macronovi podle posledních průzkumů nedůvěřuje 70% Francouzů. Německý kancléř má důvěru pouze 1/3 Němců. Relativně nejúspěšnější je nová italská premiérka Meloniová, podle některých českých médií a politiků fašistka, které ovšem důvěřuje 49% Italů. Mimochodem, podle stejného průzkumu je na posledním místě co do důvěry občanů vlastní země. Víte kdo? Předseda vlády České republiky Petr Fiala. Tomu důvěřuje jen 23% občanů naší země. O čem se až tak nemluví je, že japonský summit G7 provázely protesty Japonců s hesly Americký imperialista je terorista číslo 1. Nebo zastavte lži a zastavte válku. Zastavte NATO. Indický deník citoval buddhistického mnicha, který protestoval proti podpoře války. China Daily přinesli rozhovor s mladým Američanem, který se protestu účastnil, aby ukázal, že ne všichni Američané souhlasí s politikou americké vlády. Nesouhlasí prý s agendou G7, která je agendou pro bohaté vlády, nikoliv agendou pro mír a stabilitu. Nevíme, nakolik je rozhovor pro čínský deník důvěryhodný, ale víme, že postoje údajného protestujícího amerického mladíka nejsou ojedinělé. Podobně totiž nedávno hovořil i americký diplomat a bývalý ministr zahraničí Henry Kissinger. Obsáhlý rozhovor s titulkem Jak se vyhnout třetí světové válce přinesl britský týdeník The Economist. A co v něm diplomat, který tento týden oslaví své narozeniny, řekl? Osud lidstva podle Kissingera závisí na tom, jak se dokáže dohodnout Amerika a Čína. Kissinger, který se setkal s mnoha čínskými představiteli, včetně Mao Tse-tunga, říká, že na rozdíl od hitlerovského Německa Čína nemá na válce zájem. Upozorňuje, že Washington nepochopil, co je cílem Číny. Zatímco Spojené státy se domnívají, že Čína chce dominovat světu, tak jako kdysi Hitler, Čína chce být ve skutečnosti jen mocností, která si o svých domácích záležitostech rozhoduje sama. Podle Kissingera je navíc systém v současné Číně postaven spíše na konfuciánství než na marxismu. Doyen americké diplomacie tvrdí, že Američané budou muset zjistit, jak udržet rovnováhu mezi dvěma mocnostmi a jak navázat trvalý dialog mezi Spojenými státy a Čínou. Varuje také před válkou na Tajvanu, která by nejen zničila samotný ostrov, ale také zdevastovala světovou ekonomiku. Americký prezident Joe Biden by proto měl podle Kissingera svému čínskému protějšku říci, cituji, pane prezidente, dvě největší nebezpečí pro mír jsme právě my dva. A to proto, že máme schopnost zničit lidstvo. Konec citátu.
Pokud chce Amerika najít způsob, jak s Čínou vycházet, nesmí usilovat o změnu čínského režimu, tvrdí Kissinger. Zhroucení komunistického režimu by podle něj vedlo k občanské válce, která by následně přerostla v ideologický konflikt a přispěla k celosvětové nestabilitě. A v zájmu Spojených států není dohnat Čínu k rozpadu. Kissinger se také vyjádřil k rusko-ukrajinské válce. Rusko si podle něj v případě uzavření příměří ponechá Sevastopol na Krymu. A pozastavuje se nad přístupem Evropy, která sice nechce Ukrajinu v NATO, ale snaží se jí maximálně vyzbrojit. Nyní jsme vyzbrojili Ukrajinu do bodu, kdy bude nejlépe vyzbrojenou zemí, která má nejméně strategicky zkušené vedení v Evropě, říká Henry Kissinger. Čína má podle něj prvořadý zájem na tom, aby Rusko vyšlo z války na Ukrajině nedotčené. Kolaps Moskvy by vedl k mocenskému vakuu ve střední Asii, které by mohlo vyústit v občanskou válku, podobně jako v Sýrii. Čína proto může být prostředníkem mezi Ruskem a Ukrajinou, ale zároveň Čína a Rusko spolu nebudou spolupracovat. Spojuje je sice nedůvěra ke Spojeným státům, ale, jak říká Kissinger, nikdy jsem se nesetkal s ruským vůdcem, který by řekl něco dobrého o Číně. A nikdy jsem se nesetkal s čínským vůdcem, který by řekl něco dobrého o Rusku. Na závěr rozhovoru se Henry Kissinger vyjádřil i k politice Spojených států. Kritizoval přitom americké školství, média, kterým chybí smysl pro proporce a soudnost a také ztrátu víry Američanů ve vlastní zemi. Americe chybí vedení. Tolik Henry Kissinger. Víte, že vláda dodržuje omertu na to, kde se bude škrtat? Víte, že Markéta Pekarová Adamová chce zkrátit dobu pobírání rodičovského příspěvku? Víte, že podle ní být 4 roky doma s dítětem ženám škodí? Ale pozor, oni to nevědí. Ukážeme vám rodinnou politiku 5koalice v praxi. Pojďme na to. Víte, co přesně je omerta? Podle definice se jedná o, cituji, část kodexu mafie, podle kterého je člen organizace povinen vůči policii a úřadům zachovávat mlčení o všech aktivitách organizace a jejich členech. A právě tento princip používá podle ministra zemědělství Nekuly vláda při komunikaci o svých opatřeních. Ovšem s tím rozdílem, že zachovává mlčení vůči občanům i opozici. Poslechněte si. Tak jak jsme dokázali dodržet v vozovkách mlčenlivost omertu při sestavování ozdravného balíčku, tak stejným postupem budeme postupovat do té doby, než se sestaví rozpočet. Rodičovský příspěvek ovšem není součástí konsolidačního balíčku. A tak se o něm v nestřežených okamžicích vládní mafie rozhovoří. Připomínám, že v současné době má nárok na rodičovský příspěvek rodič, který po celý měsíc osobně, celodenně a řádně pečuje o dítě. A to až do vyčerpání celkové částky 300 000 korun. A teď pozor! Příspěvek lze čerpat do 4 let věku dítěte. A právě doba čerpání by se mohla podle vládních politiků zkrátit. A to hned o rok. Ukážeme vám to. Politici dobře vědí, že rodičovský příspěvek je výbušné téma. Všimli jste si, jak o něm mlží? Prý ho zvýší a prý o 50 000. Ale odkdy, komu a na jak dlouho, to se neví. Podívejte se, jak se kroutil ministr práce a sociálních věcí vicepremiér Jurečka z KDU ČSL. Ještě ladíme detaily, jak to bude přesně nastaveno, jestli to bude od 1. ledna, nebo se to podaří dříve. Na to vám odpovím 300 000 za 14 hodin. Dnů, kdy ten návrh bude odeslat na jednání na vládu. Já jsem jasně řekl, že tento i příští týden probíhají k tomu jednání našich koaličních expertů, členů sociálního výboru. A počítám s tím, že na tom přelomu května, června to odešlu jako ten návrh na vládu s dohodnutým kompromisem. O čem ministr Jurečka mlčí, je skutečnost, že součástí jednání o rodičovském příspěvku je také zkrácení doby, po kterou by se pobíral. Zkrácení doby pobírání tzv. Rodičáku, který nyní podporuje výchovu dětí v rodině do 4 let, prosazuje předsedkyně koaliční TOP 09 Markéta Adamová Pekarová. A víte proč? Protože dlouhá rodičovská škodí ženám a celé společnosti. Poslechněte si. Já třeba teď v rámci debaty,
která není součástí konsolidačního balíčku, taky můžu říct. Tak v rámci debaty ohledně rodičovského příspěvku řešíme, jestli zvýšit jenom anebo i snížit dobu pobírání. A já jsem zastánce z toho, že prostě dlouhá rodičovská ve finále tím, že nám škodí. A bohužel i nejenom jim, ale všem celé společnosti. A protože na rodičovský příspěvek není omerta, nebál se k němu vyjádřit ani ministr Nekula z KDU-ČSL. Podle něj má stát podporovat rodiče, aby se starali o dítě jenom do 3 let. A potom hýbají do školky. Co na tom, že nejsou místa, dodávám já. Poslechněte si. Ale má smysl podporovat, aby se rodiče, ať je to manželka nebo manžel, starali primárně a stimulovali jsme je o dítě do 3 let věku. Ale abychom tady nezpůsobovali to, že děti nejsou třeba dávány do školek a tak dále, ono to má nějaké negativní další důsledky. Potřebujeme zapojovat ty malé děti i v rámci výchovy ve školce. Pokud přeložíme slova členů pětikoaliční mafie do srozumitelného jazyka, vyplývá z nich, že politici uvažují o zkrácení rodičovského příspěvku o rok. Ohánějí se přitom blahem matek, které prý nevědí, že jim 4letý rodičák škodí, i blahem celé společnosti. Zájem samotného dítěte, které doposud mohlo být v rodičovské náruči o rok déle, z jejich slov zcela vypadl. Cílem pětikoalice evidentně je dostat dítě co nejdřív z rodinného prostředí pod vliv státu. Co na tom, že vládní prohlášení slibovalo nabídnout větší možnosti, jak sladit rodinný a profesní život tak, aby si lidé mohli dovolit věnovat více času právě dětem? Je to cár papíru, který posloužil jen jako povinné slohové cvičení pro získání důvěry. Tak co myslíte, kdo z voličů stran pětikoalice vůbec tušil, že vláda bude chtít krátit čas, který tráví ti nejmenší doma s rodiči?